Ahoj lidi, dneska si natočíme video s kámošem, murderuje se šerif. Můžeš taky jo, dobrý. Můžeme si jít zahrát, tak pojď. Už jdou rovnou. Jo, už jdou, tak aspoň, že nebudeme muset čekat. To je pozitivní. Akorát oni se nás nějak bojí. Oni přidali i novou snajperku, hustý. To bude tím streakem, co máš, ale nebudu. Asi jo, to bude tím trojkovým winstreakem. A nebo může, jo, VIPčkom. A má snipu. Koukej, on má tu novou snipu za 1300 robuxů. No. To je najeťák. Jo, to bude nějaký najeťourek. Ten to asi hodně paří. Tak tady budeme čekat asi ještě dlouho. Ne, dobrý, už jde jeden borec a ten, ale ti další. Je škoda, že to nejde startnout v jednom, já si myslím, že už by to borec... Co dáme? Teda 6 winstreak. Ritge? 1 winstreak. Jo, Ritge, ne. Já jsem to nestihl, já jsem čekal, co mi řekneš a nevadí. A dal jsem to... Já se musím zapnout shift lock, já dávám shift lock. Já možná první hru, možná teďka to zkusím zdržet, když tak, ale musím najít shift lock. On je tady, jo. Já ani, je tady, jo. Kde je shift lock? Já nevidím shift lock, jsem slepej. Jsem fakt slepej. Dobrý. Shift lock off, dobrý, on. Mám ho, Máš? dobrý. Já mám shift lock, dobrý, už můžu to. Ale já nemám shift lock, ale to je jedno. Tak já ti řeknu, kde je v tom nastavení a můžeš si ho dát a pak když dáš shift nebo co teda, shift. Jo, shift, tak budeš mít rovný to zaměřování, že ti to nebude uskakovat a pak se líp míří. Mám ho. Já mám Ne, ty ho jeden máš. dole. Dobře. Nevadí, No no nic. bylo tam, já jsem ti to možná měl říct, já jsem myslela, že víš, nevadí. Jeden dole. Musíme Ona má zapnout. winstreak, ne, si pamatuju, tak nějak. Já tady toho vždycky dám. Ne, ten borec není tak dobrý, ten borec to je trošku jako taková, co říct, no prostě není tak dobrý, jak tam ta borka předtím. Nebo jak ne předtím, ale jako... Jo. Ale bacha. Já vím, já mám ten dash, já jsem v klidu, si myslím, doufám, že uvinda. No. A dáváš bacha? Zase možná s tím mohl počítat, že? Možná. Já se jdu víc snažit. No, Já ale nejsem to vůbec ty. rozehranej, víš totiž, takže je to těžký takový. Ale já taky nejsem rozehraný. Já to dám tak možná do těch 50 a tak za 20 minutek to vypnu. Ale já mám 3 kily, 3 smrti. Ty máš 2 kily, 3 smrti taky. No, podobně. Dobrý, tak teďka jsme stejně, 3 kily, 3 smrti. Ale teďka jsme je totálně rozdrtili, i když já jsem vlastně nic skoro nedělal. Zabil jsem tu holku, jo. Udělal, ty jsi je odlákal. Je tam na těch schodech. Mám ho jít? Zkus ho pušnout, já ho půjdu když tak, já ho půjdu dešem, zkus ho pušnout, jdu ho. Já ho jdu. Ano. Nice, dobře. To mi se líbí ten plášť, jak máš. A celkově ta korunka, tvůj skin, úplně celý jsme lidí. To je takový blištivý. No, hezký skin. Bacha holka tam, já. Děkuji. No. Můžu pak natočit když tak i Minecraft, jestli chceš, potom někdy. To klidně, hele. Jaj, to jsem, promiň, to jsem fakt. No to je v pohodě, máme to srovnaný.
A já Máme teď je to srovnání. 3-3 teďka. Jestli to dojde do 4-3-4, tak to bude fakt napínavý. Dobře, je u mě tady, je tady za tím sloupem. Jo, vidím ju, je tady za tím sloupem. Já ji obejdu, jo, zkusím zdržet, já ji obejdu dešem. Ona o mě neví. Já jsem ji Hezky, zapil. já už jsem ji obcházel, dobře. A co dělala Borka, že o tobě nevěděla, přitom ta je ta dobrá. To bych letěla se tam za ten rok. Tak A teď mě nevěděla taháš, hodně. můžeš se pak na to video podívat, jestli chceš, já ho pak budu vydávat, sice nevím ještě kdy. Možná zítra, já to naplánuju, ať to vyjde zítra, protože dneska nevím, jestli to. A nebo to mám vydat už dneska, potom. Jak chceš, jak chceš. Tak jako mně je to jedno, to je tak, kolik, to je tak 10 minut, musím udělat popisek, musím udělat náhledovku, uděláme potom náhledovku. No já, pomůžeš mi pak s náhledovkou. Jo. Že bychom si stoupili vedle sebe a pak to nějak, pak si domluvíme nějak, že bychom to nějak udělali. Já budu tady kempit. Jako Jo, to zvládneš, to Jsem- dáš, pojď. jsem kemper, protože to bojím, že to je tady zatím. Hezky, dobře. Dobře, tak já ti ukážu tady, když půjdeš do nastavení, do settings, No. asi jedeš dolů, jeď dolů. No. A tady máš movement mod, ale ten nezapínej. Pod movement modem máš shift lock switch a tam dáš on. Počkej, jestli tady... Ne, já to nemůžu, já jsem chtěl zapnout WhatsApp a ukázat ti to, ale já to nemůžu udělat, protože Takže proč? Já už vím. Ale já teďka roztáčím tu skin. protože bych líkl tvoje jméno, víš, kdybych to udělal. A to nechci. Víš, právě. Ale já si tak... To asi taky nechceš, že? A Ne, nechceš být populární. nechci. Dáme další hry? Jo, tak jo. Kam abych dal tady? Já jsem omylem No, ale udělal, já jsem omylem udělal 10sekundový video, protože jsem se mi sklikal a dal F12. Když dáš F12 na klávesnici anebo na počítači na notebooku, tak se ti zapne takový červený okolo obrazovky a to je točení, ale to je horší kvalita. A já jsem to omylem zapl a vypnul, že jsem na to jen. Tak pojď, tady. A nebo můžeme dát 1v1, jestli chceš, já mám 4 win streak, takže uvidíme, jestli ho ztratím nebo ne. nechtíš asi Vinci. Asi Takže jo, to to bych chce- úplně nechtěl. Ježíš, zrovna to ještě tady ta mapa. To úplně nechci teďka, když hraju o svůj win streak. Jako mně je to jedno, jestli ho ztratím, ale budu rád, když si ho udržím. Jdu full tryhard. Já jdu jen tak. Tak Já ty jdu jen nemusíš, tak. jo, ty máš jeden win streak, to jako tak moc není. A právě, já jdu mini tryhard. A dáme pak i Dám rivka, jednu. nebo když vlastně asi ne, to by bylo komplikovaný, kdyby jsme dali 2 hry v jednom videu, to je takový. No. Hele, Ano. to se zlepšil. Já od jsem se poslední zlepšil, doby. minulou hru jsem hrál hrozně. Asi jsem se rozehrál, tak to možná už jde. Jo, tak to jsem nečekal, to byla bomba. Extrémní Bomba. bomba. Dobrý líhel, to dostal. Dobrý, když jsem to dostal, jo. Do flex Minecraftových brailí. Jo. Ježíš, já jsem omylem, co jsem to udělal? To mi dá. Počkat. Dobrý. Já jsem omylem otevřel emoty. A jo, promiň, to jsem dělal, se neměl to. Ne, to nevadí, to je v pohodě, tak je to hra, moje chyba. Já jsem omylem klikl na emoty. Protože jsem chtěl udělat... Co děláš? Dal. Ty máš taky dash, Kuby, jo, ty máš taky dash.
Op. No, jsi dobrý, jsi lepší než já. Já si myslím, že v tobě je prostě nějaký lev a když ho zapneš, ten lev, tak jsi lepší jak já, ale já nevím, jaký to je, kdy to bude a jak dlouho to bude trvat. Mhm. Máš v sobě určitě nějaký skrytý talent. To ty taky určitě. Ale když to budeme hrát zase aktivně jak dřív, tak se určitě zase zlepšíme. Tak jako dřív jsme byli lepší, si myslím, než teď. Já bych chtěl znova potkat Jay s vlasama. Já tak. To byla taková sranda, hej. No nic, a víš, jaká by byla sranda, kdyby Jay s vlasama byl Čech a prostě a teď by narazil na to video. To bych ocenil. To bych asi umřel, hej. Smíchy. Kolik mám gemíků? Chceš epický? Ty, pojď do Trading Plazy, já ti dám něco, pojď do Trading Plazy. Já nemám nic, hele. Já jsem teďka... Já ti dám. Já jsem trochu nováček. No Tak vlastně jako s věcíma, nejsem. jo, já jsem to hrál už dřív, já jsem OG. Já řeknu kámošovi, já jsem mu dřív dával věci a on už to teď nehraje, tak on mi to možná dá zpátky a já ti to pak dám. Protože já to stejně nepotřebuju, já potřebuji jenom pistoli, že jo. Pojď. Nepotřebuju. Jo. Tady. Poslal jsem ti trade, přijmi to. OK, kde jsi mi to poslal, já nic nevím. Accept. Já ti tady dám tady ty epický ty. A ještě bych ti tady dal beninku, já ti ještě dám beninku. Přijmi tady to, já ti pak ještě ti tady dám beninku. Otevři si, třeba budeš mít štěstí. Já mám tady to a to se mi líbí, takže grafity asi úplně nepotřebuju, jestli... A tak si ho nech, třeba ho vytrejdíš, nech si to, třeba ho vytrejdíš. Tak to je pravda. A otevři si tu beninku, třeba budeš mít štěstí. A dostaneš mýtik. Já mám mýtický zbraně, protože jsem měl štěstí a vytočil jsem dřív mýtik. Z bedny. Tak já jdu točit. Pojď něco dobrýho, pojď. Gambling. No, no nic. No nic, to bylo takový kousek a měl bych mít. Škoda, ale to ti někdy určitě padne. Zase. Budeš mít na to někdy šanci. Já koupím bedínky a dám ti další. Otevřeme spolu bedínky. Za ty kytky. Kup si taky bedínky za ty kytky. Na kytky. Aj, ty vole, já mám milionky teď. Tak kup bedny, No kup nic. bedny. A budeš mít dobrý to. Já tady zkusím něco trénout s borcem nějaký. Já mu tady dám bedny a dám mu tady mýtickou zbraň. Třeba mi něco dobrýho nabídne. Borc má Sakura. To vypadá dobře. Víš, jak je takový ten strom Sakura? Jo. Tak on má tu pistoli. Já bych mu k tomu ještě něco přihodil. Aha, on to kecel. Tak můžeme zkusit trade, můžeš zkusit nabízet ty svý epické věci. Mě Borec dřív tradel za 2 epické věci mytiku. A to konkrétně tady to. Tak můžeš taky zkusit. Dávat no, zbraně. Já jsem ti poslal trade, tak to nemusíš přijímat, jestli... Ale asi do lobby. Okay, já tady jenom ještě zkusím uspořádat tady ten trade tady s tím borcem, co mi ho teď poslal. Borec má... to nevím, jestli se vyplatí. Aha, tak asi ne, když tak jen... Tak už jdu do lobíčka. Play each more games per minute. A šetříš si taky na tu druhou abilitku, na ten slot. Asi jo, že? Já mega moc. Já mám 5000 teďka, mně chybí už ani ne 5000 a mám to. Já mám dash a shroud a sprint.
ale bohužel nemůžu mít jen jedno, takže mám dash. Tak pojď. Když to přijde nejvíc efektivní. A tu pistoli si zdál, ne? Ne, já jsem na to zapomněl. No to je už jedno. Jo, tak, Jsem na to ale jestli zapomněl. se ti líbí víc tady tato, tak je to jedno. Akorát, že tam ta epická je vzácnější. Já si dám tu pistoli. Já se pak podívám, jak dlouho to trvá, to video. Máš tady shift lock? Nemám, ale budu mít, Pomáhá. budeš? Hop! Hele, já nemám vůbec číslo a nevím, jak to mám. Aha, já ti pak použiju, já ti pak dám sdílení, až toto. Pozor, už jdu, dobrý. Až dovolám, až dotočíme to video. Ty natáčíš, pojď. 16 minut, tak já to dám ještě tak, až dohrajeme tady tu hru, tak to ukončím. Já pořád natáčím, ano. Jo. Už točíme 16 minut, neboli už spolu 16 minut hrajem. Tomu borcovi vypadl internet. No nic. Ne, Mě nevypadl. zabil ten černý. Ne, že by byl rasistický. No to je, že má No. černý hadry, ne, že nej. Ne, to nemůžeš říkat, to dostanu shutdown. Ale jako jo, má černý oblečení, ano. Jo, má černý oblečení, rozhodně nic jiného. Ano, že jo. To si Jo, pak to můžeme fakt. popovídat v soukromém kolu. A ten zápeček co? Ten borec. Když on tady, ne, on mu vypadl internet. Normálně mamka mu přišla do pokoje a vypojila mu to ze zápisu. Normálně, helna. Borec neudělal úkoly a BUM! A dostal vypojenou, ne? Borky mámka mu to vypojila ze zásuvky, ne? No nic. W jeho mamka. Máme zadarmo výhru. Takhle nakonec videa, že jo, bez výhry nemůžeš ukončit video. To už je prostě daný. To je teda podvodníček tady. Mám ho. Dobře. Já bych mu zatancoval něco, ale ono to nejde tady. Já tu nemám žádný tanečky. Ale já taky nemám žádný tanečky. To musíš z toho pásu to musíš získat na 14. Jeden vždycky level před tím nožem je taneček. Ježi, já ho chci zabíjet a já... super. Mám ho, dobrý, bardzo. Tak můžeme udělat ukončení a rovnou i tu miniaturu, ale to až to. Ok. Tak počkej, uděláme konec. Tak pojď tady jako za mnou, jak tady stojím. Skáču, tam u těch zbraní, u snajperek. Takže lidi, tak čau, tak toto je konec, tady se s váma loučíme a u dalšího videa čau.